Ahoj, vítejte v Opavě, kam jsme přijeli na jeden den. Opava je úžasné město, je to historická metropole Českého Slezska, má nádherný veřejný prostor, je to univerzitní město a zároveň rodiště slezského barda Petra Bezruče. Dneska vás provedeme městem, dáme vám tipy na to, kde se tady najíst nebo kde si dát kafe, taky co navštívit, no a co určitě neminout. Z Ostravy se do Opavy dostanete pohodlně buď autem, anebo vlakem ze Svinova, jezdí tady České dráhy i RegioJet, když nepojede jedno, pojede to druhé. Za krátkou chvíli se tak dostanete do svébytného města, které má opravdu nádherné unikátní centrum, které stojí za to navštívit. Jedna z hlavních památek, za kterou musíte do Opavy přijet, je obchodní dům Breda. Tak jako má Ostrava svou Ostravicu, tak má Opava svou Bredu. Ta byla jednu dobu největším obchodním domem v celém Československu. Jejím autorem je architekt Leopold Bauer. A v současné chvíli je Breda pod plachtama, rekonstruuje se. Co je vynikající je, že město Opava uspořádá na rekonstrukci Bredy mezinárodní architektonickou soutěž. A tak se můžeme těšit na vynikající kvalitu. Mezi další věci, které byste v Opavě neměli minout, je procházka místními hezkými sady. V těch se nachází Ptačí vrch. Na Ptačím vrchu jsou tři ptáčci s otáčejícími se hlavami. Určitě se tam zajděte podívat, je to moc pěkné místo a ukázka toho, jak má fungovat umění ve veřejném prostoru. Obecně mám rád, když je umění udělané tak, že si s ním mohou hrát děti. V sadech také najdete památník Petra Bezruče, slavného slezského básníka, který je autorem slezských písní. Památník Petra Bezruče spravuje Slezské muzeum. Slezské muzeum stojí za to navštívit. Kromě památníku provozuje také muzeum v Opavě nebo například památník v Hrabini, který je zasvěcený druhé světové válce. Parádním turistickým tahákem je v Opavě stezka Planet. Začněte v centru Opavy na náměstí, kde se nachází slunce. V menším měřítku, ale poměrově stejných vzdálenostech se pak od slunce nachází jednotlivé planety sluneční soustavy. Vtipné na tom je, že protože je poměr dodržen, některé planety se pak nacházejí mimo Opavu. Takže například planeta Saturn se nachází až ve Stěvořicích za Opavou. Tato stezka je jenom sama o sobě aktivita, která vám zabere půl dne. No a pokud u toho dostanete žízeň, pak pro vás máme tyto tipy. Opava je samozřejmě ta pravá kavárenská destinace, kam musíte za skvělou kávu. Začít doporučujeme Mama Mele Cafe, kde mají kávu Fathers, tedy tátovo kafe. Táta praží, máma mele a vy pijete. Pokračovat pak musíte určitě do Botanika Cafe. Pokud budete mít hlad, určitě musíte do Bystra Dík a Čau. Tam mají fantastické chlebičky, které podávají od 3 hodin až do zavíračky. A my jsme si dali řepový s roast beefem, anebo s fetou a spálenýma paprikama. Moc nám to chutnalo. Minout byste také určitě neměli Minorický konvent, který nedávno obnovil tradici minorické kavárny, která se jmenuje U modrého zvonku. Je to tam pěkné a konvent je přístupný veřejnosti. V kavárně si můžete nabídnout zároveň i pivo, které v Minorickém konventu vaří. Další místo se skvělým kafem je Kup kafe. Pokud neholdujete kávě, ale spíše byste si dali pivo, pak určitě nesmíte minout Pivotéku 13, kde mají na výběr spoustu řemeslných pivovarů a nabídka piv je nepřeberná. My se tam také teď vydáváme. Jako Ostravák závidím Opavě jednu věc, a to jsou ty nádherné palmy v ulicích. To bych chtěl v Ostravě taky. My už toho pro dnešek máme dost, takže den zakončujeme v Pivotéce, kde si můžete dát například tohoto vynikajícího kyseláče. Pokud vám to ale nestačilo, pak ještě doporučujeme skvělou hru, kterou najdete na webových stránkách turistického centra Opavy. Je to procházka po těch nejvýznamnějších architektonických památkách Opavy, můžete si tam stáhnout mapku a jít podle čísel. Děkujeme vám, že sledujete videa,
čtěte magazín Patriot, sledujte ho na sociálních sítích a uvidíme se zase příště v dalším skvělém městě Moravskoslezského kraje.